kroky, dupeme, 2 kroky, dupeme. Výborně. A k sobě tleskáme. K sobě zatleskej. Zatleskej. A od sebe zatleskej. Ještě se zatočí. A chytneme se v ruch poskoky. A hop, hop, hop. A celý znova. Jdeme, dupeme, doprava, za dupem. A doleva. Sobě tleskáme. Výborně a okolo sebe. A ještě kolečko. A teď jsou ty poskoky. Hop, hop. Pozor na druhou přeskočku. Tak výborně, potleskejte si, podívejte se, umíme poklonu, pokloníme se, krásně divákům, my moc děkujeme a takhle si vyzkoušet takovýhle krásný tanec. Tak děkujeme a za pozornost vám děkuje další skupina Saltatio Vitae.